Scooter. Net romaat na op de scooter. Eien. Ukke. Het zou me wel niet lukken, maar dat geeft niet, want ik wacht op haar. Want ik zou krijgen voor elkaar. Zdravím všechny, tady Flygun.cz a vítejte už u 12. Je to fajn, kde opět budu odpovídat na vaše dotazy. Věštit vám tady nebudu nic z ruky. Ne, ani za korunku, ani za 10, to ne. Ještě než začneme, chtěl bych vás poprosit, protože moje přítelkyně, já tohle nestáším, ale přihlásila se do soutěže o Miss Metal na nějaké stránce, tak jí tam prosím hoďte hlas, protože mi slíbila, že když vyhraje, tak si můžu předobjednat Black Ops 3 Juggernaut Edition. Já tu ledničku tam prostě potřebuju, takže bude to v popisu videa. Děkujeme moc a teď už jdeme na první dotaz. První otázka na moji duši. Měl jsi v dětství nějaké koníčky? No, dělal jsem chvíličku kung fu, ale to mi vydrželo asi jenom pár týdnů. A potom akorát fotbálek. Já jsem byl takový bezkoníčkový, bez koníčka. No, tak ještě jsem byl aktivní, dokud jsem nedostal první počítač s Half-Life 1. To jsem byl docela ještě aktivní, ale ten fotbáleček, když jsem byl malý, tak jsem chodil ke kamarádovi, když jsme jeli na kole, tak jsme zahrali fotbálek. Nejednou se stalo, že gypsodi přišli pro náš míč, ano, opravdu se tak několikrát stalo, takový ty jejich triky, že Imore, můžem si s vámi zahrát, a teď vám v hlavě tak, jako máte tam myšlenky, buď řeknete ne, oni vás zbijou a ten míč si vezmou, nebo řeknete ano, a ten míč si potom vezmou. No, jejich trik byl takový, že my jsme si kopali. A on to najednou kopl na střechu jednoho domu a pak Ježíš Mariano, my už musíme domů, čau. No a bylo to na střeše, že já jsem byl prťavý, neviděl jsem, co jsem měl dělat a to byl jejich trik, kopli to na střechu, řekli, že musí jít domů a vylezli po žebříku potom, to já bych to nezvládl, potom vylez, jo. Oni potom vylezli a vzali si ho, no, takže pořád se museli měnit fotbalové míče, ale ten fotbálek to byl asi můj takový ten největší koníček. Druhý dotaz, jaká byla největší chyba v tvém životě? No, naštěstí si jako rozmýšlím pořádně věci, než je udělám, takže jako moc chyb velkých jsem za svůj život neudělal, nějaké rozhodnutí, kterého bych litoval, to ne, ale jako chyb, čeho lituju docela je, že jsem šel na střední na gympl místo konzervatoře. Já jsem to zjistil pozdě, že chci být herec, že chci na konzervatoř, zjistil jsem to pozdě a bohužel, i přesto, že jsem měl skvělou školu, říkal jsem to několikrát, že jsem měl skvělou školu, chtěl jsem ale jít na konzervatoř, tam bych prostě ukázal své pravé já, to, co mi možná jde a to je možná to, čeho lituju. Takže pokud je tady někdo, kdo si ještě vybírá střední, ještě tam není, vyberte si pořádně, protože i to trošku už dokáže ovlivnit váš život. Sice trošku, ale pokud se jedná třeba o konzervatoř nebo podobně, tak to docela na tom záleží. Navážeme na školu ještě ve třetím dotaze. Ahoj Fly, jaký předmět ve škole si nesnášel a který si naopak zbožňoval? No, já to mám takový trošku obrácený. Já jsem třeba smiloval matiku a takové předměty, ne biologii a takové to mi vůbec nešlo, ale matiku jsem měl hodně rád. Ale víte, co mi dělalo největší problém? Tělesná výchova. Víte proč? Já miluju pohyb a sporty a tohle. Víte, jak na základce vždycky hrajete jenom BB, jenom všichni proti všem nebo týmově. Ale u nás na škole byl takový divný systém tělocviku. My jsme psali testy na basketbalové pravidla, třikrát jsme psali ten stejný. Museli jsme dělat projekty na florbal a různé sporty. A hlavně jsme běhali a já v té době ještě nepoznal moc krásu běhání, dělám teď běhám poměrně často, ale v té době jsem to ještě takhle neobjevil tu krásu běhání a každý půl rok jsem dělal opraváky s tělocvikou. Ale víte vy co? Ono se to vyplatí, protože řekněme, kolik máte hodin tělocviku týdně, teda za ten půl rok 20-30, no a opraváky trvají 2 hodiny. No, ušetřil jsem 28 hodin a mohl jsem natáčet víc videí v té době díky tomu, takže dámy a pánové, hlavně kvůli toho jsem měl problém, no to běhání to nebylo nic pro mě, já jsem si radši přispal, protože to bylo ještě k tomu ráno, teď toho lituju, ale co neděláte. Čtvrtý dotaz, ahoj Flyku. Tyjo, tak mi ještě nikdo
neoslovil, slyšel jsem už debilé hajzle, ale Flajku to ještě ne, děkuji. Za kreativní pozdrav, jaký by byl tvůj vysněný dárek? Na Vánoce nebo narozeniny? PS, tohle je otázka do Je to fajn, ten to krásně znázornil, že to je otázka do Je to fajn. Michale, víš jak, já už jsem ve věku 19, 20 pomalu, kdy já už nedostávám žádné dárky takhle na Vánoce nebo narozeniny, já už jsem spíš v takovém bodě, kdy já radši dávám. K tomu se dostanete všichni jednou, kdy budete radši dávat, nežli dostávat, ale vždycky jako potěší, když něco dostanete, že vždycky to potěší, samozřejmě a něco se kdy najde, takže nemůžu říct, co by byl můj vysněný dárek, protože už si stejně takhle většinu věcí kupuju sám, ale můžu říct, co byl jednou můj vysněný dárek, který se mi splnil, když jsem byl ještě malý, dámy a pánové, a rozbalil jsem si PlayStation 2, když byla ještě fresh v té době, jo, slim edice už. A k tomu zadarmo SSX Tricky, snowboardová hra na PlayStation, parádka, dámy a pánové, k tomu mi ještě sehnal brácha Vice City, GTA Vice City v té době. No a my jsme měli jeden problém, my jsme k tomu PlayStationu nedostali memory kartu, takže my jsme hráli Vice City a museli jsme to nechat zaplat, druhý den jsme hráli. Bohužel už jsme byli jednou hodně daleko. Já jsem se probudil a televize byla vyplá. Nevím, jestli brácha, můj starší, ano, mám i staršího bráchu, nevím, jestli bylo ožralý a vyplo to, nebo už si to nepamatuju, ale byla vyplá televize a museli jsme celé Vice City zase hrát odznova. Sakra, chudák Tommy, ten se nachodil. A pro dnešek poslední otázka, sice otázku, ale já jim udělám tu službu a odpovím na ty jejich debilní dotazy. Jak je nejvzdálenější místo od domova jste kdy navštívili? No, to je skvělý dotaz. Nejdále jsem byl v Anglii, tam možná uvidíte nějakou fotku, možná, uvidím, jestli nebudu líné prase, jako většinou jsem, ale v Anglii, tam jsme v Londýně, tam jsme jeli se školou a bylo to moc prýma, asi bych tam nechtěl bydlet, ale bylo to fajn rozhodně, ale taky jsem byl v Chorvatsku. Dámy a pánové, v Chorvatsku, nevím, jestli už se vám někdy říká tenhle příběh, možná je to fajn, pokud ano, můžete mi nadávat, máte to povoleno, ale my jsme jeli jednou, řekli jsme si s rodičema, protože my nikdy jako takhle nejezdíme na dovolené, a rodiče si řekli, že pojedeme do Chorvatska. Tak jsme, a jeli jsme autem. Já nevím, v kolik jsme vyjeli, tak v 8 ráno, víte, jak čím dřív, tím líp, menší zácpy, menší doprava. Dojeli jsme tam asi, já nevím, fakt kecám, teď časově nepamatuju si to přesně, v 5 asi odpoledne. Do nějakého městečka, které nám nikdo doporučil, tak jsme tam chodili takhle 10 minut po tom městečku a říkali jsme si, tady je to hnusné, jedeme zpátky. Takže dámy a pánové, o půl šesté jsme se zbalili, jeli zpátky domů, ve 2 ráno jsme dojeli zpátky domů, takže jsme projeli pár městeček, takhle jo, pár států, abych pravdu řekl. A prostě dojeli jsme do Chorvatska, za 10 minut jsme jeli zpátky, jen tak, aby jsme se podívali prostě na moře. To není fajn, ne, to není fajn. A teď je čas na Flaganův filmový koutek, doufám, že už jste se začali dívat na Mr. Robota, kterého jsem vám doporučil minule, a hodněkrát se mě ptáte, a někteří to už ví, co je můj nejoblíbenější film. Můj nejoblíbenější film, takhle, který vám i dneska doporučím, se jmenuje Mechanický pomenač. Je to z roku 1971, vím, že někteří z vás se chcete dívat jenom na novější věci a nedíváte se vůbec na filmy, které jsou pod rokem 2000, ale musím říct, že co se dívám na starší filmy, tak nápady takhle, tak jsou mnohdy mnohem lepší a užívám si je i více. Mechanický pomenač od Stanleya Kubricka, režisér, který udělal třeba si Osvícení, Lolitu, Olověnou vestu a podobně, který už je bohužel mrtvý, tak udělal tento skvělý film Mechanický pomenač, který je prostě o partě takových kluků, je tam kluk Alex, takový mladí teenageři, je to takové dysutopické, vlastně dá se říci, a oni se začínají v baru vlastně, kde popijí mlíko, díky kterému mají větší sklony k násilí díky tomu. A jeden ten Alex, ten hlavní hrdina, on ještě má větší chuť k násilí, když slyší Beethovena. No a je tam skvělý kontrast, oni třeba mluví strašně slušně, jazykem takovým speciálním, autor si té knihy, Anthony Burgess, on si sepsal i pár, vymyslel i pár nových slov, takže oni používají strašně spisovný jazyk a zároveň jsou strašně násilní a je to neuvěřitelně skvělý film, který a o kterém si myslím, že ho jen tak nikdo nepřekoná. Odkaz na tento film na CSFD bude opět v popisu videa, stejně jako můj profil na CSFD, kde můžete se podívat na filmy, které jsem zrovna ohodnotil, jak, a můžete si mě přidat do oblíbených.
Děkuji. Dobrá, dámy a pánové, tohle by bylo všechno pro 12. Je to fajn, děkujeme s přítelkyní ještě jenom moc za ty hlasy do té její blbé soutěže, ale co naděláme, já to dělám pro tu Black Ops 3, tu Juggernaut Edition, já to potřebuju, tu ledničku. Pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, zanechte koment a stačí už jenom říct, mějte se krásně a čau. A málem bych zapomněl. Pokud chcete, aby váš dotaz byl zodpovězen příštím, je to fajn, není nic jednoduššího než jít do popisu videa, najít si ask.fm/flygun.cz a zeptat se. Ještě jednou, mějte se krásně a čau.